To mi dneska asi začnou u té druhé třetiny, kdy se to utkání lámalo. Já jsem první branku asi nesprávně připsal tobě. Je to tak, že ten kotouč ještě tečoval Tomáš Pitule? Jo, je to tak. Pitlák to tam ještě tečoval, ale to na tom nic nemění. Prostě byl to gól a je to tak. A jak bys tu situaci popsal? Bylo to z přeslovky, přišlo mi, že si tam dostal jako trošičku hodně času na to si ten puk srovnat a vystřelit, že u tebe nikdo moc nebyl. Tak já jsem hlavně šťastný, že nám konečně to tam spadlo z té přesilovky, protože jsme se trošku trápili, ta naše přesilovková formace v těch přesilovkách. A byl jsem překvapený, no, že, ten, že předov vlastně hráli to spíš pasivně, to oslabení, než, než aktivně. A tím pádem my jsme získávali na těch stranách víc času a mohli jsme mít, no, <kly> měli jsme dost času na to s tím něco vymyslet přestože říká, že ten přerov byl v obraně spíš pasivnější, tak mně prostě přišlo, že tam bylo málo přihrávek na střelu z první. Cítíš to taky, že tam trošičku chyběl ten moment překvapení? No, tak, tak tam bylo, my jsme i na videu koukali na to před zápasem už včera, že tam bude hrozně těžký hrát ty krosové přihrávky, vlastně, že, to, že hrajou hodně jakoby spolu ve středu hřiště. Takže jsme to spíš hráli po tom obvodu a snažili jsme se to spíš prát jako ze zhora a dorazí to tam. Káže jste se teda na přehov připravovali i s videem, byla to nějaká změna v té přípravě, původně jste vlastně hrát neměli, bylo tam odložené utkání střebíčí, tak byla to pro vás třeba nějaká změna, že už jste se připravovali na flídek? To zas ne, co se týče tréninku, tak jsme trénovali furt stejně, akorát den před zápasem jsme si řekli na videu, co soupeř bude hrát, aby jsme věděli, s čím do toho jít. Ta druhá gólová situace, tvoje asistence na druhý gol Tomáše Pituleho, jak bys ji popsal? Tak dostal jsem půk v obraném pásmu, viděl jsem díru kolem mantinelu, zatáhl jsem to tam a pitlák si na mě zařval, tak jsem mu to tam dal a pak už to byla jeho práce. Z tvé strany dneska dvě asistence, v porubě si taky dvakrát bodoval, dokonce si dával gól takovej, řekl bych trošku šťastný. Na začátku sezony mi trošičku přišlo, že si se hledal a teď si ty body začal sbírat. Cetíš třeba na sobě, že ta výkonnost jde nahoru? Tak určitě jsme tam s, máme vě, trošku větší prostor než na začátku ta lajna a začíná si to sedat a doufám, že to, a pro mě hlavně podstatný, že, že se, dneska vyhrálo a musíme se zvednout celý tým, nejde jenom o mě, jde o to, že jsme teďka ty zápasy svýma chybama prostě ztratili zbytečně a musíme se tady z těch chyb poučit a začít vyhrávat, protože chceme hrát nahoru a chceme postoupit. Říká, že dostáváte víc prostoru, ty si taky trošičku cestoval se stavou, jednou ve čtyřce, jednou ve dvojce, jednou s Vítěou. Nakonec to vypadá, že s Tomášem Pitulem jste se hledali až jste se našli, tak jaká je ta spolupráce? Jo, tak s Tomášem si rozumíme i s Vítěou, myslím si, že ta lajna funguje. Máme to jasně rozdělený, že Pitlák je spíš takový, že zodpovědnější než já s Víťou. My jsme takový jako ofenzivnější, myslíme víc dopředu a ten Pitlák nás kočíruje a tu defenzivní činnost a myslím si, že nám to sedlo. Ještě otázka, na kterou se nemůžu nezeptat, jak se hraje před prázdnými tribunama. Hrozně, hrozně. K tomu není co dodat, prostě bez těch diváků tady, tady je to slyšet, tady, i když, ne, i když nemohli chodit plná hala, chodilo tisíc nebo dva tisíce lidí, furt to bylo slyšet, znát a dneska to bylo prostě takový voničem, je to takový, nevím, nedá se to popsat, jako jo, hrem, ať je to, jak chce ten hokej, hlavně pro lidi a my pro ty lidi to tady teďka rád nemůžeme, takže... Je to takový na